To je strašně taky. Tak jo, já znám taky. Když ještě tak si dá. Luciáši, na vás. Na Luciáši a na Lukáše. Ať už to Na je. Luciáše a na Lukáše. No jo, tak asi Musíme počkat, jo, no. celý za to. Jo. Vlastně. Mě nás Musíme jít tu prdel tady zamaskovat. No. Ne, Je Lukáš. takhle měl se natrávat. Je Lukáš. Jo, řád. Ani vypředu. Musím Láďu, aby mi to řekl, jak mám dýchat. Tak já tady tak vezmu.
svatební hosté, dovolte mi, abych vás přivítala na chatě na Výdívce a představila vám oddávajícího pana Stanislava Vimera, člena Rady města Lahve. Pane oddávající, představuji vám ženicha pana Lukáše Václavka a nevěstu Lucii Motlovou, kteří požádali o uzavření manželství. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Dohodli se, že příště budou užívat společné příjmení Václavek Václavková. Pane oddávající, protože snoubenci splnili všechny náležitosti předepsané zákony České republiky, žádám vás, abyste přijal jejich souhlas k uzavření manželství. Vážení svatební hosté, dnešek je pro většinu lidí pouhým obyčejným dnem, ale přede mnou na tomto místě stojí dva mladí lidé, kteří se rozhodli, že dnešní den je pro ně dnem svatebním. Na samém začátku mezi nimi přeskočila jiskra, která díky poznávání jeden druhého nezhasla a našla si místo v jejich mysli. Díky ní by jim v tento den mělo v jejich srdci vyrůst něco nádherného, na co si bohužel nelze sáhnout, ale může to být po celý život pevnou oporou. Má to úžasnou hodnotu, ale za žádné peníze to nekoupí. Je to pevné jako skála, ale může z toho být pouhý prach ve větru. Ptáte se, co to je? Odpověď je jednoduchá. Je to manželské nehodlí pouze vy dva. Pokud si sebou berete hodně lásky, tolerance, vzájemné úcty, důvěry a odpovědnosti, pak je její konec nedohledný. Tato cesta má své jméno. Manželský život. Přál bych vám z celého srdce a vysílat dnešních prožitků vás na této cestě ohleduplným, za každé situace milým a laskavým mužem. Buďte jí oporou, inspirací a náplní života. Mějte vždy náruč plnou květin, svou ženu bez nároku milujte a vytvořte pevné zázemí vaší rodině. Vy, slečno nevěsto, buďte mu rovnocenným druhem, stálicí na rodinném nebi, stále usmělou a rozzářenou, zapálenou pro vše, co vám život přinese. Buďte veselým a dobrým srdcem vaší domácnosti, zkrátka buďte mu ženou s velkým dušem. Přeji vám, aby vaše manželství bylo spokojené a šťastné, abyste překonali všechny nesnáze vzájemným pochopením, porozuměním a pomocí. Táži se vás, pane ženichu Lukáši Václavku, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomnou nevěstou Lucií Motlovou. Ano. Také vás, nevěsto Lucie Motlová, se ptám, zda dobrovolně vstupujete do manželství s přítomným ženichem Lukášem Václavkem. Ano. Protože souhlasným projevem své vůle jste splnili předepsané náležitosti pro vznik manželství, beru na vědomí vaši dohodu, že budete napříště užívat společné příjmení Václavek Václavková. Prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené před zákonem a veřejností. Děkuji, můžete se posadit.
tam nepůjdeš. Nyní váš první manželství polibek. Teď prosím novomanžele a svědky o podepsání protokolu o uzavření manželství. Nemačkej ho nebo kaká potom. Vlastně šťastný. Tady jsem spíš na tuhle stranu. 3, 2, 1, šuuu. A jsou klíčí tohle. Mohli polívku. Jsem říká, to nemačká, že hledá. Tak jdeme asi tady jinde. Všichni se jdeme fotit. No ale to je jako společná. Jenom babička. Není babička. Tak je i dědové, ne? To je jedno, tak babička, děda. Bájo! A tak jste všichni? Patrik! Patrik! Tak děcka. No, ale Adam ještě, ho tady nemá ještě. No, protože já měla strakovánky, ono se to rozpadlo a teď mě má to sklenička se došlo, že ho mám vypocenýho, jak to nezáleží.
Dobrý. Když to není tak studené, jak to mělo být. Je to luxusní. To já moc ráda. Jenom foto. Pojď. Bys to asi dopila, víš? No určitě. To se nebojím. A je jich dost, takže to ještě snad bude taky tolik. My jsme na tohle byli připraveni a Lucka říkala, já nezametím. Takže, když si to rozdělte, já bych chtěla teda nevystovat celoživě. Že jo, co kdo? Lukáš, tady máš jednu ruku, ty máš druhou. Já ti dobiju tu činzáno. Co ty na to? Teda rozdělovat práci to umí. To je jaký důležitý. Ne, ani na to nemyslej! V životě taky nebudete mít jedno. Prosím vás, až to budete rozhazovat, jo. Tak tamhle, tam jako takovýho nepořádku, že by nám to zametli rovnou s tím. Nebudem to postupně po celý ty terase. Ona tam říza pořád padá. Káči, zezadu někdo jde, zezadu. Díky, máte šanci to tady mít. To už by mohlo stačit. Víte, jak vypadám, ale jako, jak myslíte? Já bych mu to tak neulehčovala. To jako nebudete s tebou mít. Já nevím, teda. Tak si dám na záda. Nejlepší je to přes rameno. Mrzký přes rameno a doběhneš kamkoliv. Cvičit, ne? Tak zvedáš. Víte, kolik tam je schodů? A brák, pozor! Nova, naše moje rodino. Jsem rád, že jste si našli čas na dnešní slavnostní den. Jako otcovi nevěsty je na to pohled takový trošku zvláštní, protože vlastně celou odevzdáváme, ještě za to budu muset zaplatit. Další pohled nechci vás zdržovat, protože asi všichni máte hlad a někteří z vás i žízeň. A možná bych tak nějak navázal na slovo oddávajícího, který říkal něco v tom smyslu, že pokud existuje ráj, tak na zemi a je to spokojené manželství. Já už si tohoto daru užívám skoro 30 let a užívám si ho tady, protože v tom ráji bych asi nikoho známého nenašel, tak se to snažím užít tady. Další věc, kterou bych vám chtěl říct, je to, že mám 2 dcery a občas mi bylo líto, že nemám syna, ale dnešním dnem, a nechci říct dnešním dnem, to bylo potvrzení určité formality, jsem rád, že jsem syna našel k Lukášovi a moc děkuji jeho rodičům, že z něho vychovali takového správného chlapa. A další věc, protože jsem už zkušený ženáč, chtěl bych vám říct několikrát do vašeho nového společného života. Ne, nebojte se, ušetřím si to, protože ty rady nestojí za nic a to nejdůležitější jsem snad. Takže děkuji vám a příjemnou zábavu. Ale
Wait, tak. A pojď doprava. Tak ty suny pak trošku... Ještě ne, pojď sem dolů. Pojď sem, ukáž, ale co má, ne? Tak, pomalinku. Dobrý. Držíš doprava, držíš. Tak, a pomalinku zpátky, jo. No, nenechá. Dobrý, jo. Lukáši to zvolený s oboukovýma. To je nějaký auto, to nevadí. Odtěný auto je za 5 bodů, no? No vyjde, doprava. Tak s tím srdca, jestli to je takhle doma, to teda nevím. To nechci vidět. Pojďme doleva, plně doleva, plnej doleva. Jo, tak to je super. Tak. Stromej. A pojď rovně. Tak, můžete si převzít dár teda. Děkujeme, kluci. Jasně, do koho posloucháš? Jdi pomoct. Zvládne. Ježišmarja, jste blázni, děkujeme. Děkujeme moc. No tak ho tady někdo asi si položí. Nějaký rezervní kolo, ne? Ty to zkusil, ať ho vráš. Už to na zemi poskleněný. Budeš mít potom jenom železo. Jeden pro hasiče, jeden pro sebe domů. Ne, já jsem tady hasičná. Teď zajímavý, přijdeme my, jak je to hnedka pryč. Ne, teď to máme Pane Zimmermann, teď tady byl pan Nobel. Teďka vás jsou dneska že jo? 10 lidé. Že jo? Ano, moledny. Já jsem taky na tomu tálu přidělal masa. To jim teď, že jo? Hele, už jste si vzali paští. Oleje jsou oleje. Ale všude je to ruše, my jsme to zavedli. Já taky. Vlastně ne, to bylo pravda. Babička, no. Baba. Ale ticho. Vy tak nevidíte? Posvodilo. Kde? A potřebuje nic jiného, jak je krásný.
Marko se smrskněj, se fotí. Na chodbě. A jak to je? Co to máš v ruce? Ukaž mi to. Máš malinký? A kdo je ve velký? Cíka jela, no. Žádná vosa taky bude. A ti to bylo tak to vlastně? To je zákazníka. A Bůh už ví, že tou šílený básní jsou na cestě svý vrstev si daj. Neváží, nesčívají, chtějí se jim zblížit a on je vyslyší. Bůh ví, že chci umřít vedle tebe stráží své odhalení. Bůh ví, že ty schodě, co dom z nebe schází, tvým opojení. Kdo neletí, nepadá z vysoké výšky a anděle teď rozstřílí on celý svět. Nás to ve tmě rozkvětají jak plamen svíčky, plamený sní oči sem poví. Sometimes I know who to be. What you looking for? The Lord has been so good. You just want more. Let's go and make it back. This can be the first to my life. So I find a reason to let it go. Cute and smiling, but it's starting to grow. We'll find salvation in the arm of God. Well, it's not my searching, but it's me love. I don't want your sympathy.
Cože? A králíky jedou. No, tady. Králíky, vole. My, pamětníci, víme, kde má ruku kožený. To vyhraje. Ale pane. Takže se nespíte, když jsme soutěžili, jsme vás teď kecali a pojďte si každý po jednou pro cené výhry. On je tu, pojďme víc nahle.